Čau, zase live, dneska jsme povýšili, dneska je to opět Erol Slim, ale v kitu. Check it out. Toto jsme měli včera. Pro vás předevčírem nejspíš. Jo? Já včera. Základní podík. Takhle ho mám v pokročilém stavu. To znamená stejný pod, absolutně stejný identický pot. Dokonce v balení je to úplně stejný. To znamená USB-C, nabíjecí kabel. Ten tady využiju víc, protože tady je taky USB-C. Tvrdý jakoby keramický náustek a měkčí delrinový náustek. Magnetický chycení. Pojďme se podívat na tohleto nabíjecí pouzdro. Tím si zajistím pod v pouzdru. Univerzálně. Jo? Bum, zajištěný. Můžu to používat i tak, i když to nabíjím, ale já to úplně nedoporučuju. Jak to teda vypadá? Podík má 480 mAh. Nabíjecí pouzdro má 1500 mAh. USB-C samozřejmě má všechny ochrany tak, jako má tenhle ten pod. Jo? Proti dlouhému potahu to nemusíme řešit, ale proti přehrátí, proti zkratu, proti podbití, proti přebytí, etc. etc. Ano. A to je právě ten ICOS systém, o kterého jsem vám říkal, nebo ICOS-like systém. Hele, tady je to jenom ICOS. Jasně, šéfe, to je ICOSka. Žádný problém. Žádný problém pro ty, víš jak. Další věc, abych viděl kapacitu nabití, kdykoliv potřebuju. Je tady kapacitní tlačítko. Lup, Není to fyzický tlačítko, nejde zmáčknout, je prostě kapacitní. Na dotek si zjistím, jakou mám kapacitu. Zvládne mě to nabít třikrát naplno, ono by to tak vycházelo, jestli tady mám 480 mAh, tady 1500, tak třikrát mě to opravdu prostě dobije. Pořád se mně líbí, že i když se rozhodnu to pouzdro používat, jako celý pod, takhle velký, tak furt, tady mám tu indikaci ledkou, což je za mě mega OK, a i když to budu používat jenom jako dobíjecí pouzdro, pořád vidím, v jaké fázi nabití můj podíček je. A teď je právě pecka. Já jsem si to objednal takhle. A říkal jsem si, hej, já jsem udělal blbost, já jsem to mohl mít jenom tady tak, víš? No a teď si říkám, hele, brácho, to je vlastně docela OK. Já když si to vezmu třeba na dovču nebo někam, potahuju si z jednoho, druhý mám v kapse nebo v batohu, nabíjí se mi. Paráda. Vyprázním, Prohodím a můžu používat v pohodě zveselá druhý zařízení. Což samozřejmě jde trošičku proti té ide, co jsem říkal. Za chvilku to vybiju a musím si dát pauzu s vapingem, abych to nabil. Jasně, to jde proti této ideje, protože už zvládám používat kontinuálně zařízení. Pořád tady ovšem platí ta výtka, že tyhle cartridge, ty jednoómovy, zatím pouze jednoómovy, jsou chuťově slabší. Jenomže, já to nahodím takhle. Tenhle, ten třeba čumák, je v normálním podu po několika potazích neskutečně sladký. Jakákoliv dinerka je po xy potazích tak sladká a tak rychle se ti zažere, že si říkáš, že už to nechceš. Tady v tomhle je pořád relativně nějak celkem dobře cítit chuť a ta sladkost je sražená úplně do pryč. Takže já se nestresuji s tím, že třeba čumáko, který má být čumákový, je sladký. Hmm, tady se mi to neděje, tady jsem s tím absolutně v klidu a v pohodě. Takže, jak bych normálně, standardně řekl, že horší podání chuti je u podu kontraproduktivní, tak v tomhle případě, tady takovýchhle extrémně sladkých nebo extrémně výrazných příchutí, je to vlastně velikým plusem. A musím nechat, že zkouším to tady nějakých 10 dní plus minus, já nevím, 14 dní, by si s tím hraju, musím nechat, že a, tady tenhle ten návyk má něco do sebe. Jo? Druhá věc, zakoušnutí na švartřího má taky něco do sebe. Třetí věc, neteče mi to, s tím jsem v pohodě zase. Já jsem skoro na, no, jsem teď někde v půlce kartridže. Nesrkne si to. I když půjdu do dna, nesrkne si to. To je za mě mega OK. Nemůžu říct, že bych měl vyzkoušený, že jedna cartridge vydrží 10-14 dní, ale dohromady, jak to takhle testuju, co za 10 dní, zatím nezaznamenávám žádný pokles v chuti, žádnou deformaci, žádný snížený množství vejpů a tak dále a tak dále, takže asi, asi to nebude tak úplně špatný a pokud bych to chtěl využívat takhle, už mám podík, který má de facto 2000 necelý 2000 mAh. To je OK docela. Takže celkově jedna jediná jakože decentní vyčítka tomuhle sestavení, tomuhle zařízení je slabší podání chutí, než má Oneo, nebo Xlim, nebo něco podobného. Ale takhle jako velká pochvala. Máš velký pot, bum, máš malý pot. Tohle, tohle, takhle, se mě fakt líbí. Takhle v tomhle sestavení, tak, tak. Mě to svým způsobem obrovsky vyhovuje. A v tomhle plným kitu, já se na něco podívám, do těch parkaček, na dovču, do auta, na obchodní jednání, na spoustu míst, takhle v tom kitu můžu říct, že bych si i troufl tomu dát nejen palec nahoru, ale troufl bych si to dát do mýho MVčka. Já jsem si myslel, že to půjde hrozně rychle pryč. Já jsem zjistil, že to má fakt slabší podání chuti. Já běžně používám Oneo, na, na on, si ujíždím. To mě sedí vším. A říkal jsem si, já to prostě pošlu dál. Jako, co? Nepošlu. Nepošlu. Má to prostě něco do sebe. Jinak proběhl ještě dotaz v komentářích. Majku, má to nějak nastavitelný vzduch? Ne, nemá. To je prostě kompaktní tyčinka, která má tady dobíjecí konektor, tady má USB-C a dál nic. Ten průchod vzduchu není ani utažený, ani volný. Přijde mi to malinko utaženější MTL, než já preferu, než třeba dostávám ze svého Fevu nebo z něčeho, ale obráceně. Je to takový ten OK potah, který já úplně neřeším, který mě neprudí, není to kopavej potah, nedráždí mi to uh, astma a je to na takové té příjemné cestě, kdy si fakt já nemám úplně na co stěžovat. Další dotaz, který proběhl, jestli se dá prohazovat pody mezi sebou, ano, absolutně v pohodě, můžu mít prostě koupený kit plus jeden pot, můžu to krásně prohazovat. A ještě mě proběhl jeden dotaz, jestli se to nějak dá přemotat, ne. Je to prostě cartridge, jednoómová, kterou až odvapuju, sundám na ústek a takhle ji hodím do smetí, naládu druhou cartridge, nasadím na a frčím si dál. Výhoda je, že jsem kam můžu dát absolutně náustek, ústek, jaký chci, je to 510 kový na Takže já, když tady budu chtít něco, jakože třeba od Clouda, ne od Czech Klauda, ale od Blue Klauda, absolutně v pohodě můžu. A jsem s tím v pohodě. Jsem s tím v klidu. Absolutně v pohodě můžu. A vypadá to navíc velmi dobře. OK. Ten zákus. Ten zákus je pořád v pohodě. Akorát už mě nepřijde tak pohodle jak zákus do toho delerinu. A vlastně ta váha tady nějak nehraje roli, protože většinu té váhy, to znamená tu ocel, mám pořád u pusy. To těžiště se nějak nemění. Navzdory všemu, nebo navzdory jedné věci, a to je slabší podání chuti, mě to hodně baví. Je to tak. Sám se tomu divím, sám jsem z toho překvapený, protože první věc, kterou já se vždycky snažím lovit u podu, nebo aspoň nějak najít, je chuť. A tu tady mám fakt slabší. Tu tady mám tak jako, že by to mohlo být výraznější. Ale vzhledem k tomu, že právě teď z toho jedu ty dinérky, absolutně si nestěžuju. Absolutně jsem s ním v pohodě. Vyměrejte do komentářů, co si o tom myslíte. Je určující chuť, nebo je určující i takovýhle užití, který je super. Není to jediný takovýhle kit na trhu. Toto je Joytech, Aerol Slim, ještě jsem viděl, myslím, něco vaporesoma a tak dále a tak dále. Je teďkom víc takovýchhle kitů, který mají dobíjecí pouzdro. Podle mě toto je absolutně výborná cesta, protože, jak jsme se bavili v posledním vlogu, v posledním nepojmenovaném vlogu, ta pohodlnost, ta pohodlnost lidí tady dostává nový rozměr. Mám nabitý, jdu dobít. Nechci dobíjet, nechci vyndávat. Jsem s ním v pohodě. Dobrá cesta. Ještě bych teda vytkl jednu věc samotnému podíku a to je zakulacený spodek. Takže když ho postavíš jenom trošičku halabala, stačí mu hrozně málo, aby spadl. Dobře, pouzdro už je nějakým způsobem stabilní, stabilní stabilnější, ale ten podík samotný tomu stačí málo, a jako nedrží úplně balans, ale je to kvůli tomu, že on má hodně, hodně zakulacený spodek. To tak možná jako ještě jedna taková malá drobná výčitka, kdybych chtěl být jako hodně hnídopých, protože já jsem člověk, který si veškerý vejpy prostě staví na stůl takhle. Jo, já to nenechávám ležet, já to peru takhle na stůl. Nejstabilnější je samozřejmě tohle, ale tak to je celkem logický. Toto je Jo, to tady je prostě naming stabilní. Ale to je jenom taková jako drobnost. Zase si s tím užiješ srandu, když to někde dobře postavíš, bude vás tam víc, tak si zahrajete skvělý domino. Palec nahoru. Ne, to není palec nahoru, to je spíš potom jenom k naštvání, ale chápeme se. Komentovat z vaší strany. Chci komentáře, jak se vám to líbí, nelíbí, co proti tomu máte, nemáte. A na YouTube samozřejmě k tomu dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. Budu za to obrovský moc rád. Přijďte za náma live na Twitch pokecaci a čekněte mi kofi. Já se s váma loučím, přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, na tohle video koukáte. Užívejte si život. Rozmazlujte se. Bude to? Dám to? Nedám, mě to vypadne. Rozmazlujte se. <laughs> ne, dělám si srandu. Jako řekl klasicky cigarety. Buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.